Víkendový guláš Rádia Beat. Hezkou sobotu vám přeje Petr Šemáček. Kdo špatně vidí, možná zvažuje operaci. Zřejmě nejkomfortnější pro odstranění refrakčních vad je laser. Doktorka Sylvie Zapletalová s ní má letité zkušenosti a Rádiu Beat o samotném zákroku řekla. Samozřejmě se všechno dělá proto, aby to člověk snášel co možná nejkomfortněji. To znamená, že se nakapou znecitlivující kapky a určitě člověk nevnímá bolest jako takovou. Spíš te doteky kolem oka a má takový ten pocit, že se něco s okem děje. Je dneska prostor vlastně s tím pacientem prakticky pro celou dobu zákroku mluvit, takže pokud by vnímal něco nepříjemně, přikápnou se ještě znecitlivující kapky. Ten zákrok samotný je otázkou 5-10 minut. Dneska vlastně existuje možnost využití femtosekundového laseru. Samotné ošetření laserem, to jsou řádově vteřiny. Takže ty chvíle, kdy je potřeba, aby se pacient maximálně soustředil a sledoval třeba fixační bod, jsou opravdu velmi krátké, takže se dá říct, že tu operaci motivovaný člověk zvládne prakticky vždycky. Jak dlouho trvá, než se vrátí po operaci k normálnímu životu? Ta rekonvalescence je, dejme tomu, 1-2 dny. Nejčastěji prováděným laserovým zákrokem je dneska LASIK, konkrétně femtolasik, kdy vlastně princip toho zákroku je takový, že se z povrchu rohovky oddělí taková tenounká vrstvička a ta se odklopí a potom ta střední vrstva rohovky se vlastně opracuje k ksemirovým laserem tak, aby se docílilo toho požadovaného efektu. A to sice, aby ty paprsky pak dopadaly přímo na sítnici a vznikal ostrý obraz, zrovna tak, jako když má člověk optimální korekci, ať už v brýlích nebo v čočkách. Takové ty nepříjemné pocity po zákroku jsou, dejme tomu, 3-4 hodiny, kde oči řežou, zvýšeně slzí, tak pokud si pacient přenese sebou tmavé brýle, optimální je v těch prvních hodinách zavřít si oči, tak jako by lehce odpočívat. No a pokud ten zákrok proběhne dopoledne, tak spousta našich pacientů už třeba odpoledne sleduje televizi a ti odvážnější se třeba sedají i za volant, což není úplně doporučované, ale je to tak. A cena? Jakákoliv refrakční operace je jednorázová investice. Když to srovnáme, existují práce, které srovnávají, nakolik vyjde člověka nošení brýlí, tak tam byly takové částky, které se pohybovaly mezi 100 až 150 tisíci korunami za život, ale to nejsme u nějakých designových brýlí a nejsem ani u dam, které mají ke každému oblečení jinou barvu obrouček, tak tam určitě ta částka bude podstatně vyšší. Nošení kontaktních čoček, dejme tomu, že se pohybuje mezi 200 a 400 tisíci za život, pokud člověk nosí kontaktní čočky pravidelně. No a refrakční operace se pohybují od nějakých 37 tisíc za operace obou dvou očí přes ty dokonalejší laserové zákroky, které stojí 58 tisíc, tak po implantaci třeba nitroočních kontaktních čoček u těch složitějších refrakčních operací je to třeba o něco víc. Zaostřeno nakonec. To je poslední výkon.